Čágo Bélo, teďko čistím busta s dortem a napadlo mě, že vám řeknu něco, co možná nevíte. On Křeček Džungarský žije na severu Kazachstánu a žije vlastně i v zimě ve sněhu a tak. A je to křeček, který nezimuje, vlastně i v zimě pobíhá. Takže on na zimu mění srst na úplně bílou. Samozřejmě tady v Čechách, jak jsou vyšlechtěný a to, tak už to částečně vymizelo, takže prostě není to, že ten křeček je v létě šedivej, aby byl splynul s kamenama a v zimě bílej, aby splynul se sněhem, ale ukážu vám vlastně, jak tu srst měněj. Je to strašně zajímavý. Když se podíváte, počkejte, já vemu tady dlaj, pojď sem ty kousadlo malý. Hele, když se kouknete, tak znáte je z léta, jak jsou šediví, že jo? A teď se podívejte na zadečku, jak nám vybělal. Vidíte? Kubulka, ne, křeček nám vybělal. Hele, když se na něj juknete, tak vidíte, že on vlastně mění srst za bílou. Ne tak úplně, protože samozřejmě za prvý jsou to hybridi a za druhý už jsou přešlechtěný. Ale sami vidíte, počkejte, pojď sem prdelko, že on přece jenom na zimu trošku tu srst změní. Když vám ukážu, tak tohle je, utíkej. A když vám ukážu dorta, ale když se podíváte, vidíte, jak změnil srst? Jak se přepelíchal na kus bílý? A jestli si pamatujete z léta, pojď sem prdelko, jak natáčíme v létě busta, ne, tohle je dorta, tak on je vlastně krémovej. A když se na něj podíváte teď, tak vidíte, že už je skoro bílej. Dívejte. A to je vlastně na zimní, to je zimní srst. Proto taky v cizím jazyce, třeba anglicky, se jim říká winter hamster. Oni se jim říká winter snow a takhle, že jsou jako zimní, že jsou sněhoví a tak. Protože oni opravdu v té volné přírodě dokážou na zimu úplně zbělat. Vlastně to jsou hranostajové, nebo tak, pamatujete, jak jsou hermelíny, tak je vlastně hranostaj celý bílej a má jenom černou špičku v ocásku. No tak tady se můžete podívat, jak u nás, i když mají v pokoji těch 23 stupňů, tak změnějí srst, ne úplně, ale částečně ji změnějí na bílou. No já je zrovna teďko vyčistil, protože jsou to prasátka. Je zvláštní, že některý křečci dokážou chodit na záchod. A dá se říct, že u křečků je to většina, klidně řeknu 80% křečků, vyleze z domečku, běží na záchod, do písku nebo do těch kočkolitů jemných, tam si vyhrabe díru, vyčurá se a zase maže zpátky. A tyhle ty dva teda, to jsou dobytci prvního stupně. Ty nechodějí na záchod ani náhodou. Ty se v tom písku cuchtaj, to jo, ale nechodějí, no vidíte, tamhle se cuchtá. Ale nechoděj tam na záchod ani náhodou. Prostě čůraj a kaděj pod sebe. Tady jedí u misky a počůraj se normálně na tohle. Vůbec to nechápu, jak je to možné, že jsou to takovýhle prasátka. Takovýhle prasátka to jsou. No, tak dneska jsem vám chtěl jenom ukázat, jak takovýhle lumpové měnějí barvu. No. Jinak klukům bude rok, vlastně narodili se v únoru, takže za měsíc jim bude rok a úplně bez problému spolu bydlej. Není žádnej, jako žádnej ten, dokonce mají tři domečky. Když se podíváte, tadyhle má jeden, tadyhle vzadu mají druhý a kokosovou tu. A většinou vždycky všichni spí, nebo všichni oba spí v jednom domečku spolu. I když většinu dne tráví v kolotoči tím, že v něm ležej a spěj. A u toho čůraj a kaděj pod sebe, takže tato ten plast nesaje. Takže když se můžete podívat, hele, jak jsou krásně žlutý, jak mají pochcený zadky. No, vidíte, jak mají pochcený zadek. Ty seš plasátko a ty seš taky prasátko. Tak jo, to je dneska všecko. Jenom jsem vám chtěl ukázat, jak křečci mění na zimu. Taky jestli máte džungaráky, řekněte. Jestli máte někdo toho tmavého džungaráka, takového toho do černa. Ale to jsou hybridi kandeláku, to asi moc ne. Ale jestli máte toho tmavě šedýho, schválně jestli na zimu taky světla. Napište mi to do komentů. Tak jo, mějte se hezky, já jim musím dát něco k jídlu.
aby nenadávali, že jsou hladoví. Kubulka chce taky něco k jídlu. Kubulka papá papír. Jo, ty papáš papír. Řekni dobrý den. Řekni pěkně dobrý den. No, nic, veď. Ty neumíš mluvit vůbec. Říkají, že papoušek šedý je chytrý a je imitátor. Jsi úplně blbej, ty neumíš nic. No, řekni dobrý den, já jsem Kubíček Pupíček. No, ků, udělá ků, no. To umí udělat i kanárek, prosím tě. Pořádně hezky řekni dobrý den, já jsem Kubíček. No, tak tady máte nemluvícího papouška. Trdlo seš. Tak jo, tady dneska tady máte Pepička. Ahoj, Pepičku. Kde máš Pepinku a Fridolinka? No, Kubíku, no, to není Kubíku. To je jenom takový týpání. Tak jo, mějte se hezky, nezlobte, papa.